Točit? Co točit? Či netočit? To je otázka. Tak, tady Steroida, vítám u dalšího videa, pondělní, na cestě do práce, v autě zase. Točím zase v autě, protože za prvý spěchám a za druhý si myslím, že jsem ten zvuk trošičku i poladil, že se to dá poslouchat. Takže jdem na to. Téma tohle videa je, co točit. Dosledoval moje víkendové eskapády, tak možná tuší, odkud to celý pochází, protože chtěl jsem točit video s ID 63 a točil jsem v pátek, jsem ho zkoušel točit, vyrušil mě prcek, tak jsem z toho udělal takový jakoby krátký video vtipný, který hnedka schytil do mrtě lajků, protože tam jsou děti a štěňátka, fungují nejlíp asi. A, což mě připomíná, že jsem vyrazil trochu později, protože jsem měl ještě bitku s prckem, tak tady se můžete na to podívat a třeba za to dostanu tak nějaký like. Pak jsem to chtěl dohnat v neděli, to točení. A o tom jsem psal pak na Facebooku. A prostě jsem točil, už jsem měl asi 17 minut, ale bylo to taky divný a v jednu chvíli jsem si říkal, ty vole, to stojí úplně za prd. Jo. Já jsem si říkal, že to video sem pak nedám nějakým způsobem, nějaký prostředí z toho, jak jsem takhle pak s rukama s obličejem v dlaních, jak jsem prostě už pak jen si zoufal. No prostě jsem to zrušil, jo, protože to takhle se mnou je, já když se na něco moc chystám, tak to pak už jakoby mě nejde tolik, nebo to neudělám, nebo tak, jo, jakoby tou přípravou a tím chystáním, jakoby už se ta věc z půlky stala a už jakoby ji pak nechci dělat, že už ji mám jako za sebou, jo, proto se bojím točit třeba videa jakoby na dvakrát, že bych si jednou nějak jako řekl na nečisto a pak znova, aby to bylo čistší nějaký projev, protože už by mě to pak nebavilo, proto vlastně hlavně mluvím z patra a proto mě asi nejvíc jdou témata, že se v nich nezasekávám a jakoby témata, který jdou přímo jakoby ze mě v tu chvíli, jo, s co nejmenším poznámkovým aparátem. A teď mám poznámek docela dost. A já už jsem za tu krátkou kariéru nadělal pár slibů, jako co bych chtěl točit a co budu točit a nebudu točit a tak. No to asi, já nevím, jestli to je typický nebo není, no. On má ze stolik youtuberů, který by točil takhle intenzivně, není nebo je, ale nevím, jestli jdu to tolik. Ale prostě jsem nějaký sliby a já bych je docela chtěl jakoby dodržet některý, jo. Mám ta 63, tak tu nějakým způsobem protačit chci, protože to je promo na nějaký youtubery, který bych chtěl zdůraznit, který stojí za to. A pak jsem slíbil Masomotovi, snad mě ještě sleduje, že mu udělám nějakou reakci na jeho konspirační nějaký témata. Tak to asi taky bych chtěl udělat, jo. Ale já si právě říkám, to je ten střední bod teďka, co teda točit, jo, co by jako youtuber, nebo já, co by měl točit, aby to jakoby ladilo všechno dohromady, jo, protože já jsem zjistil vlastně tři takový vrcholy takového trojúhelníku, který všechny je potřeba nějakým způsobem naplnit a klasicky jakoby asi nejde naplnit všechno, že jo, že se musí udělat mezi tím nějaká rovnováha, jo, něco jak nějaký trojimperativ projektové a tak. Jo. Jedna věc je, co pak se stalo? Amplika. A traktor, tak pojedu pomalu. Jedna věc je, že točím hlavně pro nějaké svoje uspokojení, jo? Že chci, musím, jako chci, aby mě to bavilo, musí mě to bavit, a aby to byly témata, které mě baví, o kterých se mi dobře mluví, jo. Nechceš pustit? To střih. Vidět v záběru traktor? No ne. Tak, my jsme to skončili, jo. Takže první vrchol toho trojúhelníku je uspokojení. Nějaký moje, aby mě to bavilo prostě. Jo, jenže když by mě to bylo jenom o tom, že mě to bude bavit, tak se to velmi lehce nemusí potkat s tím, co bude bavit třeba vás, jo, nebo i nějaký obrovský publikum, kdybych chtěl být jako velký. Jo, takže druhý jakoby vrchol toho trojúhelníku jste vy fanoušci, že jo? Nebo diváci, co na to koukají. Asi by to měly být témata,
který prostě budou i ladit s váma. Samozřejmě ideální by bylo, kdyby jakoby ta moje osobnost přitáhla prostě přesně ty lidi, kteří jakoby jsou synchronizovaní nějakým způsobem se mnou a vlastně moje témata budou jejich témata a bude to nějak ladit, jenže tomu moc nevěřím, jo, protože já jsem místama dost jako vyhraněnej a do víc směru, jo, takže když dobře, takže kdyby mě třeba se na mě dívali vegani nebo něco, tak pak zase budu moci, já nevím, radikální v nějakým prostě politických věcech a pak zase v nějakých jiných alternativních věcech a kdyby byl takhle moc jako osobitej, tak to třeba nemusí plně fungovat, no, takže jakoby bral hled na ty fanoušky, což se dá dobře vypozorovat i ze sledovanosti prostě videí. Ale to je dost kreslený, k tomu se ještě dostanu. Jo, že prostě v těchto těch malých číslech se z toho těžko něco vypozorovává, jo, Analytics, moc se ještě do nich nekoukám, to ještě přijde jednou. Koleje, jo. Mrzout má jenom jedny po cestě, jich mám několik, no, ještě kruhák a tak. Takže druhý vrchol toho trojúhelníku jsou ty, teda ty fanoušci a témata pro mě fanoušky, který už teď mám. No a třetí důležitý vrchol je jakoby růst toho kanálu, protože mám ambici, aby se to trochu jakoby rozjelo, jako samozřejmě, že jsem rád, že už teďka mám sledovanost a už teď mě to jakoby super baví a je to paráda, ale pro ten můj cíl nebo pro nějaký ty moje zkoumací cíle, co bych nad tím chtěl vyzjišťovat, tak prostě chci právě zjistit i tyhle aspekty toho růstu a nějak, být, nějak trochu být větší, no. Takže určitě sdílejte tohle video a tak, no tohle asi ne, tohle je takový pro vás jenom. A takže jsou to teda, máme tady ten trojúhelník, ten trojimperativ youtuberský, uspokojení youtubera, uspokojení fanoušků a růst kanálu. Jo, a tyhle ty tři věci, podle mě by ty věci měly videa měly naplňovat, aby to mělo nějaký dlouhodobý smysl. Ale když si představím tenhle ten model, jako toho trojúhelníku, tak nejde naplnit vždycky všechno. Jo, každý video určitě má nějaký jakoby umístění v rámci toho trojúhelníku, jakoby jestli je víc, moje jestli je víc, takový pro ty fanoušky, takový to klasický nějaký, anebo jestli je nějaký novátorský, originální, nebo trendový, aby to bylo pro nějaký růst kanálu. Jo, takže vlastně, jakoby co točit, no, z tohohle. Já se k tomu dostanu ještě nakonec. Jak je z toho výstup, on se dá docela předvídat, kdo mě už trošku zná, tak to bude asi tušit. Pak jsem koukal teda ještě na, to jsem si vás paní nevšiml. Pak jsem koukal na svoje videa, jakoby na jejich sledovanost, což samozřejmě občas koukám. A jen jsem teda se nad tím zamyslel, jakoby právě nad těma tématama, jakoby pro ty fanoušky, co točit, co je jakoby tak nějak populární už teď a jestli se na to zaměřovat, nezaměřovat. Samozřejmě zase ta sledovanost je problematická v tom, že to může být za cenu nějaký komerčnosti a kostky, jo. Za cenu nějaký komerčnosti a tak a podbízení se. Za druhý prostě ta sledovanost je tak nízká, že když má jedno video 150 a druhý 100, tak jako říká to něco o něčem a hlavně ta sledovanost i narůstá časem, jo, takže některé videa, které třeba bych nečekal, že budou nějaký dobrý, tak mají třeba prostě už 1000 zhlédnutí, jo, nebo 500, že se prostě tak nějak šířej a nebo mají nějaký klíčový slova a celkově se dostávají do nějakých vyšších příček, že prostě se nacházejí a lidi na to koukají, no. No to je jedno, nejsledovanější video, když nepočítám ty první dvě, které jsou ještě z historie mýho kanálu, tak nejsledovanější je Kazma, což bylo způsobené dvěma věcma, že jsem samozřejmě schytnul ten trend docela čerstvě a hlavně jsem to video všude cpal a promoval, jo, že jsem prostě spamoval a já mám na to tenhle názor, tenhle, takže jsem tam přitáhl dost lidí a pak už se to nabalovalo, asi vyhledáváním, jo. Takže to má prostě nějakých 14 000 nebo kolik, spoustu dislikeů za řízení a natáčení za jízdy a tak. Takže to je ukázka toho trendového růstového kanálu, jo? Nebo růstového videa, protože to mě přibylo dost odběratelů. Já nevím, jestli ale views, jo, protože odběratelů stejně, jo. Já mám prostě sledovanost takovou jakoby průměrnou nebo takovou jako standardní kolem 60 se nasbírá vždycky každého videa, jo. Takže to spíše pro mě to důležité číslo, a ne nějaký 130 odběratelů. Takže Kazma ukázka toho trendového. No. Druhý nejsledovanější už má Datelab Struh, což je úplně stejný druh videa, taky jsem ho nějakým způsobem promoval.
a sledoval jsem postupně, jak roste a překonává všechny ty předchozí videa. Takže to je úplně přesně tenhle příklad. Co se týče toho Kazmy, tak mám pocit, že to trochu ladilo i s tím, co mě... To bylo dobrý video, protože to ladilo i s tím, co mě jakoby zajímalo, protože jsem tam jakoby se soustředil na nějaký věci, bylo to taky spontánní. Bavilo mě to. Mám pocit, že to mohlo bavit teda i fanoušky vás, jakože to bylo nějakým způsobem zase k tématu a nějaký trochu originální pohled, nevím. A určitě to pomohlo nějakým růstu tomuho kanálu. Data Labstruh, to bylo taky dobrý v tom smyslu, že mě to určitě bavilo, že to pomohlo i to zase tomu kanálu. Nachytal jsem nějaký odběratele, že odběratele typu 13letých dětí, že jo, tak ty asi u něho moc toho nezůstanou. Ani to od něj tolik nestojím. Nebo jako, jestli vás to bude bavit, tak zůstaňte. Sprostej nejsem, tak jsem asi v pohodě. No trošku jsem sprostej. Jo, ale tohle video už nebylo úplně jakoby v souladu s fanouškama, že jo. Jeď Michale. Jo, nebo prostě... tohle asi nejsou videa, který se ode mě čekají. Jo. Takže to je poučení z tohoto videa. Další velký sledovanosti mají videa na to v Londýně, Manchesteru a tak, který mě mají ty filozofické přesahy. A ty mě asi těší nejvíc, jo, protože ty mě samozřejmě hodně bavily. A jsou hodně nějakým způsobem i takový sofistikovaný, což je přesně ten směr, který chci dělat. Přitáhli i nějaký odběratele tehdy určitě, tak je to takhle přerostlo. A to podle mě jsou právě ty kvalitní odběratele. Jestli jste někdo tady koukáte, kdo přišel s těmahle videama, Manchester, Londýn a tak, Carlos možná, nevím. Tak mě napište, že to do komentářů, to by mě zajímalo, protože tyhle videa se mi líbí nejvíc. A jsem rád, že i časem roste jim sledovanost. Já jsem si toho nevšiml a teď jsem koukal, že mají 900, 800, že mají jako dost, no. I to bylo nějaký pak ohnisko toho, těch diskuzí s nácíčkama a tak, takže to bylo dobrý. Takže tyhle videa mě baví, jsou i trošku pro ten růst, ale řekl bych, že jsou i pro ty fanoušky. Takže to je dobrá ukázka těchto videí, jo, ale zase, nevím, kdyby toho bylo moc a furt dokola se bavit o těch islamistech, taky je nuda, že jo, to je přesně to, co chtějí, nebo to je prostě mámení takový, aby jsme to furt řešili, není to potřeba to furt řešit. Další relativně sledovaný jsou politický videa, což jsou aktuální a ty jsou dobrý v tom, že mě taky baví. Mám pocit, že jsou taky docela profanouškovský. Hele, tak možná trojúhelník rozšířím na 4 vrcholy, protože u těch politických videí strašně je vadná ta dlouhodobost. Jo, kdyby, já nevím, se za rok chtěl někdo podívat dívat na moje videa, že za rok mě objeví a řekne si, jak jsem hustej a že musí zkouknout všechny moje videa, protože jich bude spousta. Tak prostě bych mu doporučoval playlist politiku přeskočit, že jo, nebo jako asi je to, se dá na to koukat, ale je to tak prostě v souvislosti s tím aktuálním děním, že to moc nějak nefunguje, takže z krátkodobého hlediska jsou super, jo, ve všech těch třech směrech, ale z dlouhodobého to zase tak ideální není, takže proto je zase tak točit třeba nechci, jo, mohlo by stačilo třeba jednou týdně, nebo když se bude něco dít. Pak mají tam další dobrou sledovanost ještě do zvuky na Kazmu, což je taky zajímavý jakoby efekt a fenomén, že když jsem dotáčel nějaký další kazmovský videa a ještě je mezi sebou nějak odkazoval na sebe, tak taky mají jakoby stovky sledovanosti. Jedna přímo nějaká moje reflexe a o tom, jak, kam se směřovat YouTube kanál, což bylo podle mě super, protože jsem tou reflexí na toho Kazmu a tím, že jsem uznal, že jsem trochu přeháněl v těch konspiracích nad tím, tak jsem zároveň jakoby reflektoval to své předchozí video a ty, kdo tam přišli kvůli tomu, tak mohli být uspokojený. A zároveň jsem tam mluvil o sobě jako o mých plánech s tím YouTubem a tak, jo, že se to mohlo takhle protnout a mohl jsem ukázat jakoby o co tady se mnou jde a tím si právě buď víc přivázat anebo dostat i nový operatele. To bylo dobrý video. Pak tam mám to video na toho týpka s tím Tourettovým syndromem, který schytalo i dost dislikeů, nevím proč, ale to taky bylo v reakci na to, taky má rozlínutí, taky jsem ho trošku promoval. Teď už jsou nějakých 200 sledovaností, jo? To už jakoby je furt slušný samozřejmě, ale už jsou ty nižší čísla, tak to má třeba Fety umělec. A to mě docela překvapilo a zase poučilo, protože jsem do toho taky investoval dost do toho proma a nějak jsem se snažil a klíčový slova a tak. A i to bylo dobrý video, celkově se mi líbilo, ten zvuk tam byl špatnější. Ale prostě to vůbec se tak jako nechytlo. Takže zase je to ukázka toho, že točit něco na YouTubery
což je spíš jakoby oblast pro ty mladší publikum, že toho nemá moc potenciál, jo, takže se na to asi dlouhodobě vykašlu a budou to nějaký zmínky, nebo prostě třeba chytnou nějaký trendy zase, ale to je tak jako všechno, jo, to leda fakt kvůli těm trendům. Tak si mě předjet na plíčáře, jdu stovku, ty vole, no pardon, ne, jdu stovku. Jo, ale předjíždí mě lidi na plíčáře, no, tady je ta silnice přesně takovýhleho druhu, jo, ještě předjet tohohle, no, tak to předjedu taky tady. Pak tam mám další video napsaný Africký mor prasa. To je video, který mě dost baví, protože to jsem ani neměl ambici ho nějak jakoby protlačovat. Já jsem ho taky trošku promoval i na Facebooku, protože jsem to testoval, že to je jako veganský téma nějaký. Ale nic v tu dobu to moc neschytalo, ale teď průběžně tam nabývá ještě furt sledovanost, protože ono se to tak nějak vrací. A v poslední době se tam objevily hnedka dva komentující. Něco ve smyslu, jako, že to je nějaký jakoby sabotážní plán na naší republiku, že ten mor prasat africký jsem určitě nějaký kapitalista zaved a že nám chtějí zničit naše zemědělství a tak, jo. A hned dva různý, tak nevím, jestli přišli ze stejného zdroje, nebo se tohle video moje nikdy neobjevilo, ale to mě na tom právě baví, jo. Takže on má nízkou sledovanost, ale jakoby potenciál dlouhodobě má určitě, takže nebylo to asi úplně pro ty mý fanoušky, jo. Mám pocit, že tyhle ty jakoby vyloženě aktivistický veganský věci to nemá cenu moc tlačit, jo, protože to bych musel vyloženě tady mít stejný publikum, ale to spíš tu makrobiotiku vím, že vás třeba zajímá trošku víc. No a pak teprve mám třeba videa na výchovu tady napsaný, protože ty mají celkově taky nemají moc velký sledovanosti a taky to promluvuju trošku někde jinde, na Modrém koníku třeba, modrykoník.cz. Pokud je tady někdo odtamtať, tak to mě taky, když tak napište, nějaká maminka. Ale to, jako má to dobrý sledovanosti vzhledem k těmu počtu odběratelů, to a určitě mě i baví hodně. A mám pocit, že tohle je třeba jakoby taky fanouškovský video prohlašuju, ale přitom ty fanoušky ještě nemám. Jo, ale zrovna tyhle ty by mě bavily, no, protože o těch dětech to je prostě mě naplňuje hodně, že jo. A mám k tomu furt co říct. Mám teď v hlavě taky další témata na to. Takže to jsou zajímavý videa z toho hlediska, že nemají obecně sledovanost, ale dlouhodobě určitě mají potenciál a i ten ruský kanál zatím trošku bude, jo, ale není to v takových dimenzích, no. No a pak úplně už dole, že se mi to na ten papírek ani nevyšlo skoro, tak tam jsou ty sluníčkářský moje videa. Jo, typu jo, něco s nácičkama, to nemyslím ty Manchester a Londýn, a takový ty vyloženě o tom, jo. Takže to mě vede k tomu, že už se na to asi taky trošku vykašlu, protože to dlouhodobě, tam byla třeba zajímavá ta syntéza protikladů, to mě hodně bavilo, benzín. Ta syntéza protikladů tam mě hodně bavila, takže protože jsem to mohl i otevřít si playlist o filozofii, ale zase to na jakoby sluníčkářský téma už nebylo tak chytlavý, no. Teď zrovna paradoxně mám jedno taky v hlavě, co už jsem minulý ten mě napadlo, teďka se to zase znovu přihlásilo, tak to možná natočím a na tom si to vyzkouším. Ale nevím, no, to mě taky ukazuje, že to není asi úplně ideální. No a další videa, těch, co tam jsou ještě malý nějaký, to už řešit nebudu, to už jsem se ani nenapsal. Takže určitě je z tohohle plné nějaký poučení celkově, i z toho, co jsem říkal na začátku, i z těchto sledovaností. Jo. Čili, to, tím chci říct, že se blížím k závěru. Co teda točit? A co budu já točit? Já si myslím, že je potřeba se zaměřit na všechny ty tři vrcholy toho trojúhelníku. Takže řešení je jakoby obecně ve skladbě těch videí, jako v tom portfoliu. Jo? Každý jednotlivý video nenaplní všechny cíle, které si na něj můžu dát. Ale když se budou ty videa různě jako střídat a míchat a jedno bude víc trendový, jedno bude víc jakoby vyloženě takový pro fanoušky, jedno bude víc moje osobní, tak to vyladím všechno a bude to, může to šlapat dobře. No. Ale co každopádně k tomu chci říct, že ty osobní témata chci přefiltrovat, aby to byly témata, které konvenujou i s těma fanouškama, jako s váma. A zároveň chci, jak říkám, no, že pro ty osobní témata trochu potlačím a více zaměřím na ty populárnější, dá se říct, až trendový. A co mohl je tam tu rychle, to je čtyřdenní uzavírka, byly by další koleje, no. A oni budou ještě. Pak to snad už končím. 20 minut. No.
Takže zpátky k tomu závěru. Jo, to znamená, ty osobní potlačím víc jakoby ty komerčnější, dá se říct, no. Ale to je právě to, co mě napadlo hned zápětí, abych jakoby z tohohle pozitivního ve směru, že jsem našel nějaký východisko, tak z toho pozitivního závěru hnedka měl nějaký trošku do vyváženosti nějaký opozitní. Že samozřejmě, když člověk jakoby se zaměřuje na, aby točil tyhle ty jakoby populární témata, tak jakoby se stává povrchnějším a je to taky komerčnější. Jakoby ztrácí se asi taková ta osobitost v tom trochu. To je jak příklad nějaký garážový kapely, která každý, kdo v garáži začne rokovou kapelu, tak samozřejmě sní o tom, že bude prostě někde na publiku, teda na publiku, na pódiu prostě mít hrát a bude tam mít tisíce fanoušků a tak. Ale začne třeba hrát nějakou osobitou hudbu a platí, že taková vyhraněná osobitá hudba prostě tolik lidí nikdy nezaujme. A musí prostě trošku vystoupat vejš do toho mainstreamu, dá se říct. No, takže zase točit. A pak v tom mainstreamu už jsi spokojený, ale třeba kámoš rocker, ten mě v tom otevřel oči, on říkal, že právě přesně říkal, já budu hrát cokoliv. Hlavně abych dosáhl tohohle, jakoby toho rockovýho snu. Jo, že i když třeba mě něco takového víc alternativnějšího nebo tak, ale oni prostě zjistí, hele, tato písnička netáhne, tohle album se jako neprodává, nebo tohle, když hrajeme na koncertech, tak to nefunguje, tak se na to vykašlem a budeme hrát věci, které prostě na ty lidi fungují. A když by to byly klidně i pop a takhle, tak to klidně budu hrát, jen abych prostě splnil si ten sen kole. No ale jakoby v tu chvíli, kdybych tohle já měl dosáhnout, tak to prostě odmítám. Jo. To radši nebudu mainstream a nebudu prostě super sledovaný. A radši budu to mít prostě malý, jenom pro sebe, abych si uchoval určitou dávku té osobitosti. Jo, protože to točím stejně hlavně pro sebe. A kdybych jakoby se fakt měl takhle zaprodat, být taková jako prostitutka, která prostě sníží své nějaké morální standardy, jenom abych prostě z toho měl nějaký jako fame a cash a tak, tak to se mi prostě nelíbí, no, ale to se vidí. Tak jo, to je všechno. Díky, že jste dokoukali tohle video. Myslel jsem, že budu ještě točit dneska jedno, si nějak třeba předtočit, ale to asi nechám být. Jsem takový umluvený. A mám v plánu nějaký videa, ale nebudu vám to slibovat. Jediný co, tak určitě jenom makrobiotický, to už je úplně nejistější slib, co se jakoby dá. Naši vědí, co tím myslím. Takže to jo, ale jinak, jak se to prostě vyloupne. Jo, já si stejně myslím, že nejcennější jsou ty videa, kde mluvím dobře, kde mi to jde, kdy to tak nějak celý zapadne, protože to pak prostě má i tenhle ten náboj i pak po tom vydání a nese se to sebou. Jo, a klidně natočím i málo sledovaný videa, tak. Jo. Hlavně, když to bude nějak vyvážený dlouhodobě. Tak jo, tak to je opravdu fakt všechno. Mějte se, užívejte si týden, teďka sice svítí sluníčko, ale má být docela chladno, což je vlastně i docela dobře, no. Hlavně aby moc nepršelo a dalo se chodit s dětma ven a dělat nějaký rachot venku a nebejt zavřený doma, že jo. Tak jo, čus.